Na mezinárodním letišti v Karlových Varech se plánuje výstavba nové budovy, která by měla výhledově sloužit pro zabezpečení hasičů. Kolik bude ta budova stát a kdyby měla přibližně být hotová? No, kolik bude stát, to bude z výsledku výběrového řízení. Očekáváme tak něco okolo 20 milionů korun. A ta výstavba měla začít v příštím roce. V podstatě jde o to, že vedle současné budovy odbavovací, tak je, která je trošku nevhodně umístěná vzhledem k dráze, to je historická záležitost, kdy si se přistávalo trošku jinak, tak je zároveň přistavená budova pro hasiče. Ona je už malá, hasičské vozy se zvětšily, takže už mají fakt jenom asi malinký kousky okolo zrcátek, aby se tam vešly. A především je špatně umístěná poloze dráze, takže se přestěhuje blíž k dráze do polovičky, tak aby se dojezdové časy srovnaly na oba konce dráhy. Ono to tak je dáno nějakou normou, musí se to trénovat pravidelně. A zlepší se tam jak ta velikost pro současnou techniku, tak i sociální zázemí. No, stavba doufám, člověk neví, podle výběrka začne v příštím roce a nejdýl v tom dalším roce by měla být hotová. Výhodou je, že se tam i uvolní prostor tímto přestěhováním a může tam vzniknout takový VIP salonek. Ten teda ještě teďka nestavíme, nejdřív se musí postavit jedno a potom druhé. Děkuji vám za rozhovor. Děkuji.